revoluce. Dámy a pánové, startovní číslo 2. Honza Vávru má číslo 1. Honza Svoboda. Okay. I'm ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Dámy a pánové, v poslední dvojici vyhrává startovní číslo 1 Honza Svoboda a čas 28:39. Honzovo osobní maximum, ten myslím na Svobodu, je 26:32. Vidíte sami, že borci si ještě počkají vždy na pódium, aby jim rozhodčí řekl po každém absolvování disciplíny své